Ahoj jeden, vítám vás u dnešního videa. Dneska jsem se rozhodl, že vyrazím s kámošema na oběd, že vám to zdokumentuju, a to z toho důvodu, protože Coca-Cola má takovou speciální akci, určitě to znáte z televizní reklamy, jak přijde ten kouzelník, udělá nějaký finty, triky, změní lahve, změní obaly. A bude tam Radek Bakalář, je to takový překvapení, jsem hrozně zvědavý na to, co tam uvidíme, a nebudem to zdržovat, jdem na to. Yes, tak my jsme akorát s Tomem dorazili k Dýnovi. Kam jdem dneska na jídlo, musím ještě zavolat Adamovi a Ezemu, kde jsou, a máme se tady někde potkat, takže jdem čekat. Můžeš mi vysvětlit, co děláš? Protagonistou bude Johnny. Ale co ty tvý motorky, Drako? Musíš přijet se podívat. No, já bych byl rád. Ale tohohle Triumfa zrovna mám, ale není v modu. Když jsme se naposledy takhle vedle sebe sešli, tak to mělo 200 000 views. A my tři? Tak teď to bude, to je vánoční tohle, co to, když se sejdeme my tři. Cože jsi dal za pití? Domácí limonádu. Obrovnej úspěch. Předej poselství. A protože jste vylovali moje video, dávám teďka druhý. Tak. Tohle nezíská 20 000. Teda natočím taky vlog. Ne, tak já tady Jonášovi musím nahrát nějakou sledovanost. Jeho poslední video má asi 5 000. Jeho výborný oroči turnament. Takže čauko, kakauko, tady je Ezi, točím dneska první vlog. Je to vlog zrovna, že natáčíme Coca-Colu. Dnešní natáčení máme za sebou. Bylo to tak neuvěřitelný, že jsem vlastně nic netočil, a tak bych to nějak aspoň shrnul. A jelikož nejsem vtipnej, tak co bys řekl o dnešním kouzlení? Bylo neuvěřitelný. Opravdu, přátelé, Bakalář 100% studoval v Bradavicích. Není to ani jinak možný. Není to Batmobil? Je. Ty, ale to je nádherný. Že jo? Až na to, že je to kopie X6, ale to nevadí. Aha. No, opravdu, Bakalář je student Bradavic. Jeho nejlepší kamarád je určitě Harry Potter, protože to, co jsem viděl, třeba to, jak udělal s tím vrškem, jak ho vrazil ze spoda do té láhve, to nepochopím, a vůbec změnu té Coca-Coly na Coca-Colu Zero. Neuvěřitelný. Tak jako tak, bylo to úžasný, nějaký záběry vám ukážu, a ještě si všimněte, jak Ezi není gentleman a nechá vlastní slečnu táhnout kufr. To by bylo pro dnešek všechno a já vám děkuju, že jste se na to podívali. Vidíme se u dalšího videa a ahoj jeden!